ukážeme Václava na YouTube, ne? Mhm. Teď bych mu mohl ještě ten třetí půl celožet. Co, Marečku? A držíte jak Vietnamka hulky, vole. Tak, Václav, a co teď? Jak si půjdeš, vole, pro ten? Tak, Václav je připraven. Kurva, to má jak na motýlí. Ale nebudeme ho hanit, má double. Tady asi nebyla tak velká. Tak, teď si koukneme. Tak, teď si položí jeden tu. Ano, tak. A jde mu to. Já bych chtěl, aby mu přišel třetí půl ještě. Málo. Ale dneska je oblečený rybářském, že? Podle kraťásky. Asi přijel z Baníku. Z Olomouce. Jako Fishman, anebo tam má napsané Autodíly. autodíly, Škandera. A nebo je tam Karma. Karma tam asi nebude, že? Tak, teď už to tam nemůžeme dát, ale kapu. Já to tam dám, neboj. Nedám. Dám. Neumíš si make sama. No proč ne? Tak musíš to stlumit úplně. Ne, dám to ještě nahlas. Ne, Jo? nedá to tam. Prosím, bratí. Je to možná? Jo, snad, ano. Dobře, tak jo. Letím na to. Doveznou ti cibulové kroužky. Jestli si s naším, že ti nedali 2 vary.